Dobrý den, milé dámy, Znělka odstartovala pondělní supermámu a jestli teď potřebujete na chvíli zabavit děti, tak máte možnost, protože já tady mám hosta, který tady má sebou spoustu zvířátek, takže klidně si běžte uvařit kafíčko, děti dejte před televizi a tím pádem budete mít 10 minut klid a pohodu. A jak už jsem prozradila, teď tady máme ve studiu zvířátka a přišla s nimi paní Lenka Skoupá, předsedkyně správní rady zájmového sdružení Toulcův dvůr. Dobrý den. Dobrý den. Co jste si to sebou dneska vzala? No, tadyhle mám sebou zrovna, tohle je zakrstý králík, Ouško, pak tady mám ještě to morč. Zatím nevytahujte, ano, morče můžete, mám ale tady morčátko a pak je tady ještě takové malé překvapení v tašce. Tak, děti, maminky, sledujte, to bude až za chvilinku, protože já musím říct, že vaše zájmová společnost se věnuje vlastně této činnosti už 20 let. No. Kdo stál u zrodu a vůbec u myšlenky toho, že založíte Toulcův dvůr, kde bude spousta zvířat a prostě bude se tam pěstovat ekologie a tak dále. No, to byla magistra Emilka Strejčková. Všichni praští ekologové, možná nejenom praští, určitě nejenom praští, ji znají, protože to byla osoba zapálená do ekologie, do vzdělávání a hlavně do výchovy dětí. Výchovy k tomu, aby nám děti neseděly doma u počítačů a u tabletů, ale aby vyrůstaly v přírodě, aby se učili od přírody a aby s ní byly v souznění. A jak se vám daří? Ní ve smyslu, jestli děti opravdu vnímají to, že příroda je krásná, že by se měly chovat ekologicky, že by měly, dejme tomu, po rodiči chtít, aby jim pořídili domů zvířátka. No, je to takové obtížné. Když to řeknu tak, jak to cítím, tak si myslím, že děti, které k nám chodí pravidelně, třeba na kroužky, tak k nám chodí rády, užívají si to tam, vždycky se něco nového dozvědí. Ale samozřejmě ani Toulcův dvůr, i když je velký, nemůže obsáhnout celou pražskou populaci. Takže když bych to vzala napříč populací, tak tam jsme malé procento. Vy působíte 20 let, za tu dobu se vám už podařila spousta věcí, takže co se všechno v Toulcově dvoře podařilo vybudovat, co tam všechno máte? V Toulcově dvoře, kromě toho, že jsou opravené všechny budovy v současné době a máme poměrně krásný 8-hektarový areál, tak jsme samozřejmě vytvořili celou širokou nabídku aktivit pro děti, pro rodiny s dětmi, ale i třeba pro pedagogy nebo pro odbornou veřejnost, říkejme tomu tak. Já jsem vás samozřejmě slyšela už od spousty kamarádek, že kdykoliv k vám jdou, tak tam stráví celé odpoledne, možná skoro celý den a že jsou ohromně spokojení, protože vlastně děti si mohou v průběhu toho té návštěvy sáhnout na různá zvířata. Jaká zvířata v Toulcově dvoře najdeme? Najdeme v Toulcově dvoře, máme farmu s původními plemeny českých hospodářských zvířat. Které? Chováte? Které chováme, rozmnožujeme a dále zařazujeme do chovu nejenom u nás, ale ještě i u jiných chovatelů. A potom máme malý zookoutek, právě s takovýhlemihle domácími mazlíky, které mají děti doma běžně. A máme také 9 huculských koní. My se k tomu ještě vrátíme. Já jsem teď nervózně tady z té tašky, takže děti, maminky, podívejte se, co se tady děje. Ta taška se hemží a není v ní jenom tak něco obyčejného. Je tam věc, kterou, když jste přinesla do naší maskérny, tak jsme s Lenkou Vacfalovou se trošinku báli, aby jsme to nemuseli vyndávat z té tašky. Takže já to teda zařídím. Králíka podržím, jestli chcete. Králíka podržím. Já si myslím, že Oušku se bude chovat slušně. A teď si myslím, že děti zbystřete, maminky zbystřete. Takže teď tady vyndávám ukázku jednoho našeho exempláře. Je to úžovka červená, bude se za pár dní svlékat, takže ta její barva není taková, jako standardně bývá, je taková zakalená. No a protože děti samozřejmě se musí naučit starat se nejenom o ta chlupatá zvířátka, ale i o zvířata, ze kterých mají třeba někteří strach, třeba jako vy. Ano. Takže vlastně tam máme takový respekt. Hady a máme tam
ale i celou širokou ukázku různých hmyzáčků. Když k vám přijdeme, třeba se svými dcerami, tak si na toho hada může některá z nich sáhnout? A nebo jsou tam pevná pravidla, která se v Tolcově dvoře musí dodržovat? Máme plno pevných pravidel, protože máme velkou návštěvnost. K nám přijde denně přes 300 lidí. Takže kdyby na všechna ta zvířátka si všichni chtěli sáhnout, tak je máme dočista vyhlazená. Co říkáte, že bychom tu věc dali do tašky? To není ta věc, to je krásný plížil. To je krásný plížil. Takže já plížila uklidím, abyste z něj nebyla nervózní. Takže vlastně není možné, aby si každý návštěvník u nás zvíře pohladil. Všechno probíhá pod dohledem lektora, který vlastně i děti naučí, jak správně se zvířetem zacházet, jak se o něj starat a potom je možné i se s těmi zvířaty kontaktovat. Řekla jste lektora, to znamená, že pořádáte různé kurzy a máte zájmové kroužky, které mohou děti navštěvovat. Tak jaké to kroužky jsou, na které bychom mohli nalákat? Můžeme nalákat určitě všechny děti na kroužky chovatelské. Já mám docela chuť si vzít toho plyšáka. Jo. Můžu vám ho teda půjčit? Půjčte mi ho. Půjčím vám teď uška. Teď se uvidí, jaké mám chovatelské zručnosti. Já si tady vydám morče, takže... A to všechno najdeme tedy v zookoutku. Tohle to všechno jsou zvířata ze zookoutku. Přiznám se, že hospodářská zvířata z farmy jsem sem nevezla, protože přece jenom s kozou se po Praze necestuje moc dobře. Ale vy máte historku, že jedno zvíře, s kterým jste po Praze cestovala, byla právě koza. Koza. Skončili jsme na Smíchovském nádraží na vodítku a šli jsme přes celý Smíchov, protože jsme tam šli navštívit jednoho pana režiséra a tak jsme šli s Rozou. A budili jsme teda, myslím, docela pozornost po Smíchově, zastavovali auta a docela jsem se divila, že nás tehdy nezastavila policie. Koušku chutnal můj krém, kterým jsem se ráno namazala, takže mě pěkně Takže já vám ho možná zase vezmu. Ouška. Pojďme se zastavit u kroužku, jako je kroužek třeba jezdecký anebo jezdecko-chovatelský. Do toho můžou chodit jak staré děti? Tak do chovatelských kroužků už mohou vstupovat děti od 6 let a do jezdeckých kroužků my jsme docela zajímaví tím, že začínáme s dětmi opravdu malými, ale nemohou chodit sami, ale chodí s rodiči. Rodiče jim dělají vodiče koní a děti už vlastně od 4-5 let se mohou začít učit jezdit na koni, protože běžně se začíná s dětmi tak od 11 nebo 12 let, tak my jsme tímhle takový jiní trošinku. A také jste říkala, že se snažíte v dětech pěstovat lásku k těm zvířatům, což je jedna věc, povozit se na koni, ale také učíte podle mě, aby se o toho koně nebo o drobné zvířectvo uměli postarat. To je totiž to nejdůležitější, proto vlastně všechna ta činnost v Tolcově dvoře vznikla. Nám nejde o to, aby jsme jenom zaplňovali volný čas dětem, ale nám jde o to, aby děti věděli, že pořídit si zvíře je třeba zodpovědnost na celý život toho zvířete, což u koně může být třeba i 30 let. Takže když si pořídíte v 10 letech koně, tak s vámi třeba bude ještě, když vám bude 30. A není to jednoduché vždycky. Je lektor třeba i tím prvkem, kdy rodiče prostě sice do Tolcova dvora přijdou, ale jenom pomazlit se za zvířátky, ale nechtějí dětem vlastně si dovolit pořídit to zvíře domů. Tak jestli ten lektor může trošinku se přimluvit u těch rodičů a říct, vaše dítě je zodpovědné, já si myslím, že by to zvíře klidně doma mohlo mít. Naši lektoři mají většinou velmi dobrý vztah s rodiči dětí, které k nám docházejí. Takže pokud ten lektor má dojem, že by to tak opravdu mohlo být, tak někdy se přimluví, protože samozřejmě všechny děti nutně potřebují mít doma nějaké zvíře. Určitě to víte sama. No jasně, my máme doma psa, teď jsme si pořídili slepice. Je to krásná věc a pořizovala jsem to právě z toho důvodu, aby se děti učili nějakým způsobem starat o zvěř. Ale já bych se ještě ráda zastavila u přírodovědného kroužku. Co tam se mohou děti dozvědět, naučit? Tak přírodovědný kroužek řeší nejenom zvířata, i když ty má z větší části, ale řeší třeba i to, jak rostou rostliny, jaké stromy jsou typické pro naši přírodu. Řeší třeba biotopy nebo volně žijící ptáky, volně žijící savce a tak dál. Takže vlastně bere tu přírodu jako celek. Já jsem tady od Stolcova dvora už měla někoho, myslím, že to byla kolegyně Monika, jestli se nepletu, a povídali jsme si o hypoterapii. Je to věc, které se věnujete? Ano, je to vlastně Stolcův dvůr je zároveň střediskem
hyporehabilitačním a jsme dokonce uznaným střediskem, takže k nám docházejí především děti, ale i dospělí na lekce hyporehabilitace a hypoterapie. Tak, máme minutku do konce, takže já bych ještě ráda chtěla, aby zaznělo, že k vám dopoledne mohou chodit menší skupinky. Maminky s kočárkem není problém, ale pokud by to byla skupina větší než 10 lidí, je dopoledne problém, protože dopoledne jsou u nás výukové programy, že se tam pohybuje 5 nebo 6 tříd školních, takže už potom nejsou možné takové ty velké skupiny. Odpoledne samozřejmě je to trochu jiné. Říkáte výukový program, ten se věnuje čemu? Každý výukový program má jiné téma. Máme jich v nabídce 70 a může to být od zvířátek až po to, jak třeba třídit odpad, případně jak založit kompostér. Těch témat je opravdu celá řada. Já si myslím, že u nás asi rozšíříme ještě chov králíků. Tady Oušku vám teď samozřejmě musím vrátit, i když tedy nerada, protože mě s ním bylo dobře. Takže já vám moc krát poděkuji za návštěvu u nás v Supermámě. Já doufám, že si vezmete sebou i tu taštičku. Nebojte se, tu vám tady nenechám, pochopila jsem, že byste si ji domů nechtěla odnést. Asi bych si domů nechtěla vzít. V každém případě já moc krát děkuji za návštěvu. Já si myslím, že se k vám brzy vydáme, protože moje dcery mají rádi zvířata a myslím si, že spousta dětí tam chodí rádo. Pozdravujte všechno, co tam máte, mějte se moc hezky a naschledanou. Děkuji a určitě přijďte, budeme se na vás těšit. Děkuji, naschle. Naschle. No a my už se teď půjdeme na samozřejmě podívat do Toulcova dvora, protože se tam natáčela reportáž. V Toulcově dvoře si děti můžou najít přírodu a zvířátka takzvaně uprostřed metropole. Mají totiž možnost navštěvovat nejrůznější kroužky, na kterých se učí starat se a poznávat domácí i farmářská zvířata. Za náma právě probíhá chovatelský kroužek, chovatelsko-přírodovědný, abych byla přesná. Děti se v rámci tohohle kroužku učí starat o hospodářská zvířata, o zvířátka v zookoutku a zase se vždycky o nich něco zajímavého dozví. Děti se seznámí se všemi zvířaty z farmy, od slepic až po krávy. A druhou skupinou jsou zvířátka domácí. Máme tady docela velké množství hlodavců drobných, pískomily, křečky nebo třeba osmáky degu, zakrslé králíky, morčata, no a potom i nějaké zástupce hmyzu, nějaké plazy. V kroužku se malí přírodovědci učí, jak se o zvířata správně starat a co potřebují ke spokojenému životu. Kromě toho potřebují ty děti vědět o těch zvířatech ne maximum, ale takové ty základy. To znamená, co správně třeba ta zvířata mají jíst, ale také, a to je hodně důležité, jestli se jedná o společenské druhy, anebo o zvířata, která jsou samotářská. Teď konkrétně se bavíme o včelách, o včelním společenstvu, co vlastně ve včelním společenstvu se děje, proč chováme včely a proč jsou včely užitečné pro naši společnost nebo pro přírodu hlavně. Nejvíc mě tu baví, že různě si hrajeme a poznáváme svět ze zvířátka. No a vždycky na konci máme, že jeden jde na králíky, na morčata a na velký zvířata a vždycky je vodíme a vždycky je to moc zábavný. Baví mě tady, že třeba převádění koz a ovcí, třeba když rozhrabujeme seno o krá. Já sem chodím asi 4 roky a nejvíc mě tady baví, že se vlastně tady naučíme o zvířatech celkem dost a že jsou tady kamarádi. Jsou děti, které si kroužek tak oblíbili, že do něj chodí i několik let a podle jejich slov se pořád dozvídají něco nového. A my už tady máme další hosta a tím je Kateřina Znamenáčková. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste koordinátorka projektu Pomozte s námi. A my si společně budeme povídat o projektu Vracíme zrak Africe. Vy jste neziskové nevládní občanské sdružení, které se věnuje a pomáhá nejchudším obyvatelům naší planety. Ano, přesně tak. Občanské sdružení International Humanity se jmenuje Pomozte s námi. Webová adresa www.pomoztesnámi.cz byla založena v roce 2004, byla založena lékařem, panem docentem doktorem Rastislavem Maďarem a shodou okolností první cesta humanitární mise lékařů vedla na Srí Lanku, protože bylo krátce po tsunami. Takže první vlastně projekty byly na Srí Lance, pak se pomáhalo na Haiti, ale v současné době se zaměřujeme na pomoc hlavně Africe. Byly humanitární mise v
minulých letech do Tanzánie a nyní se soustředujeme na Malawi, kde ta pomoc je opravdu velice potřeba a ta bída, která tam je, tak si to možná tady lidi ani nedovedou představit, nebo nevěří tomu, že opravdu dneska v 21. století lidi, děti umírají na podvýživu, na nedostupnou lékařskou péči a nemají opravdu kromě jednoho starého oblečení vůbec nic. Vy už jste zmínila jméno vašeho zakladatele. Já jsem samozřejmě na stránkách si četla jeho slova, která ho vedla k tomu, aby se začal věnovat této činnosti. Já si myslím, že vy toho člověka určitě znáte a že by asi bylo fajn ho trošku představit, co ho k tomu všechno vedlo. Musím říct, že pro mě bylo osobní setkání s panem doktorem Maďarem. Já jsem ho viděla v televizi, když měl nějaký rozhovor desetiminutový a vlastně to mě přesvědčilo k tomu, že budu pomáhat. Mm-hmm. Přesvědčilo mě to, že on je opravdu neskutečně hodnej a zajímavý člověk. Je to lékař s dobrým srdcem. A veškerou pomoc, veškeré peníze, které v podstatě ta organizace dostane, tak opravdu jdou na pomoc. Nikdo si nebere žádnou mzdu, všechno se dělá v podstatě buď přes sponzory, a i vlastně přes dárce a vlastně i ty lékaři si platí veškeré ty náklady na tu cestu tam sami ze svého. Je úplně obdivuhodný člověk, kolik času tomu věnuje a samozřejmě i svých peněz. Ale všichni lékaři, třeba pan doktor Utíkal, který teď jede do Malawi po několikátý a vlastně bude tam dělat operace očí a vlastně vrací zrak těm lidem, tak všichni tam opravdu nechávají kus srdce. To není jenom o penězích a o čase, ale je to i o tom srdci. Vy už jste to zmínila, pojďme si povídat o projektu Vracíme zrak Africe. V čem spočívá nebo co jsou největší příčiny toho, že je tento stav u dětí a podle mě i u dospělých takto vyhrocen? Tak v Malawi, v těch chudých částech, to jsou prostě vesnický oblasti, kde my pomáháme, tak tam, jak jsem říkala, tam je nedostupná lékařská péče. Tam Takže je obyčejný zánět dokáže způsobit. Obyčejná infekce, zanešená, je tam samozřejmě prach, ty děti se pohybují od rána do večera v prašném prostředí, je tam sucho, neprší, nemají tam kvalitní vodu, nemůžou si v podstatě umýt, udělat základní hygienu pořádnou. Takže je to vlastně stav neléčený infekce, neléčený úrazy, je tam... Může se na tom třeba podílet i nedostatečná výživa? Na spoustě nemocí se samozřejmě podílí i nedostatek výživy, protože vlastně oni ty místní obyvatelé jedí jenom jednou denně, když teda mají to jídlo a jedí kukuřičnou mouku s vodou. Kukuřičná mouka nemá žádný vitamíny, žádný vlastně stavební látky, takže i ta podvýživa samozřejmě jim velice stěžuje ten život a nejsou odolný. Já bych chtěla ještě zůstat u zdravotní péče, protože vy jste sama říkala, že spousta lékařů tam jezdí na vlastní náklady. A tady určitě musím zmínit to, že vy jste do Afriky přivezli dva přístroje na vyšetření očí, které vám byly věnovány. Převez se tam jeden důležitý právě fakoemulzifikační přístroj na oční operace, na operace vlastně šedýho zánkalu. Dostali jsme ho sponzorským darem od Frýdecko-Místecké nemocnice, za což samozřejmě moc děkujeme. A díky našim sponzorům jsme ho přepravili do Malawi, kde čekal na právě pana doktora Utíkala, který tam přijel a zachránil řádově desítky rodin, kterým vlastně zachránil maminku nebo babičku, protože ta se stará o 5-6 dětí a když byla slepá, tak samozřejmě nemůže jít pracovat na pole, nemůže. Tam ty lidi jsou vyřazeni vlastně úplně z toho provozu. Takže on nezachránil jenom tu babičku, ale celou rodinu. My se snažíme vlastně pomáhat, podporovat ty chudé rodiny. Když by chtěli lidi pomoct, tak zase všechno teda najdou na www.pomozstesnami.cz. Můžou chudé rodině pořídit kozu a my skutečně tu kozu předáme té rodině, pošleme jim fotku z předání. Můžou pořídit moskytiéru, můžou pořídit třeba pár kuřat. Ty lidi zase od nás vědí, že je hned nesnědí, že si je namnožej, počkají, až budou mít malý kuřátka a v podstatě je to takový udržitelný rozvoj. Nesoustředíme se jenom na
podporu zdravotní, která ano. je tam samozřejmě nejdůležitější. A druhý důležitý pilíř je vzdělání. A takže to se možná pojďme zastavit a říct, jakou částkou třeba my bychom mohli přispět. A řekla bych, užitek. Že pro nás je to naprosto směšná malá částka 200 korun měsíčně a těch 200 korun měsíčně tam opravdu těm chudým dětem, který nemají 200 korun v životě neviděli, tak pomůže vystudovat 200 korun měsíčně a v podstatě zachráníte a pomůžete zase nejenom tomu studentovi, ale ten student bude podporovat potom tu svoji rodinu. Oni jsou neskutečně vděční za tu pomoc a neskutečně si ji vážejí. Možná Takže... někdo z nás nedokáže pochopit, proč taková moskytéra by udělala spoustu užitku právě tam, kde jste zmiňovala. Přitom nás by to stálo kolem 200-300 korun a tam to zachrání spoustě dětí život. Ano, ona důležitá je nejen ta lékařská péče, to, že ty lékaři tam jezdí a léčí, ale důležitá je i ta prevence, vysvětlit jim, že si mají vykopat latrínu, aby teda nekontaminovali tu půdu, že pokud mají možnost, tak mejt si ruce, pokud mají možnost, tak samozřejmě, aby měli tu moskytiéru. Nejnáchylnější na malárii, která zabíjí možná dneska stejně jako AIDS, možná už i víc, tak děti do 5 let umřou na malárii, na štípnutí komárem. Ty komáři se vyskytují vlastně po setmění, to znamená, když my jim darujeme jednu moskytiéru za 250 korun, tak tam se vlezou 3 děti a ty děti neonemocnění na tu malárii. Opravdu, jako mně se o tom i těžko mluví, když ta maminka v podstatě nemá možnost. Jo? Jako to dítě má malárii, ona ví, že nejbližší nemocnice je 70 km daleko, kde ale stejně se ona nemá jak dostat a nemá ani peníze, aby si tu péči zaplatila, takže čeká, jestli to dítě umře nebo neumře. Přitom by stačilo 20 korun a lékař, aby jí dal infuzi, aby jí dal roztok, aby vlastně to dítě se zavodnilo ano. a zachránili by ho. Vy tady máte na stole charitativní kalendář, který pravidelně vydáváte. Ano. Je to charitativní kalendář, tak teď už máme květen, ale kdyby někdo chtěl se dozvědět o tom, co děláme, je to vlastně věnovaný právě pomoci v Malawi. Každá ta stránka je věnovaná určitému tématu. Je tam představení právě té naší organizace Pomozte s námi. Je tam věnováno další kapitola vzdělání. Je tam právě napsáno o podpoře těch chudých dětí. Dneska jich podporujeme nějakých 160, který vlastně díky nám a hlavně díky dárcům chodí do školy. Můžeme sledovat kalendář na obrazovce. Ano, ano. A potom je vlastně tam popsaný běžný den v Malawi. Běžný den v Malawi je pro nás nepředstavitelný. Ráno se děti vzbudí v 6 hodin, musí uklidit, umýt černý nádobí, hladoví jdou ty šťastnější do školy. Ty, který musí pomáhat, tak jdou na pole a pomáhají na poli. A večer schání dřevo na oheň, 3 hodiny se vaří v kotlíku voda na tu kukuřičnou kaši. A v 6-7 hodin se najedí jedno jídlo a v podstatě je tma a jdou spát. Jdou spát, nemají postel, nemají deku, lehnou si na zem v tom oblečení, v kterém jsou. A jsou rádi, že druhý den se probudí a opět teda je to takový koloběh života. Takže my i jim třeba dáváme deku, aby se měli čím přikrejt nebo aby měli na čem spát. Když nás teďka někdo poslouchá a rozhodl se přispět, můžete ještě jednou zopakovat vaše stránky, kam bychom mohli poslat, dejme tomu nějakou finanční částku? Jakoukoliv finanční částku, i malá částka tam pomůže. Tady se třeba řekne 100 korun je málo, ale tam je to opravdu obrovská suma peněz. www.pomoztesnami.cz můžete zakoupit charitativní kalendář, můžete objednat CDčko z Afriky. A také ještě můžeme někoho obdarovat tímto poukazem. Ano. Tak jestli nás diváci dobře poslouchali, tak v podstatě můžou získat dárkový poukaz, voucher do Zoo Dvůr Králové na večerní safari. Je to pro dospělého a dítě. Máme tady celkem 3, protože Zoo Dvůr Králové nám pomáhá. Budeme tam dělat různý i charitativní akce. A můžeme prozradit soutěžní otázku? A já bych se zeptala pozorných diváků, kde vlastně teďko, kam se chystá humanitární mise a kde se bude právě operovat, kde vlastně probíhá ten projekt Vracíme zrak Africe.
v jaký africký zemi to je. A správnou odpověď můžete poslat na supermama@metropol.cz. Náš čas pro rozhovor vypršel a já si myslím, že jsme spoustu lidí nadchli, mě určitě. Takže mějte se moc krásně a já vám držím palce ve vaší práci, ať se vám daří. Naschledanou. Děkuju, naschledanou. Díky. A my se teď chvíli budeme věnovat knihám. Já bych vám ráda představila další hosta, tím je paní Lenka Sunková, spisovatelka. Lucka, dobrý den. Lucka. Vidíte to, Lucie Sunková, takže ještě jednou spisovatelka, ale to platí. Platí. Vy jste vydala knihu Supermáma. Já vás jenom chci uvést na pravou míru, že v této knize nenaleznete příběhy mých hostů, kteří za mnou v průběhu tohoto roku, co vysílám Supermámu, přišli, a že v ní najdeme úplně jiný příběh. A jaký příběh to bude, o tom si už budu s vámi povídat. Je to příběh, je to knížka, je situovaná do prostředí mateřské školy. Je to o chlapečkovi, který má začít chodit do školy a tak trochu se bojí, trochu se těší a ještě víc se bojí jeho maminka, která poprvé propouští to dítě ze své péče někam. A vlastně má to štěstí a pořád si říká, co tam s tím mým synem se bude dít a co kdyby něco ode mě potřeboval, jak bych mu mohla pomoct, kdybych tam mohla nahlídnout. A ona získá schopnost, nebudu prozrazovat jak, to nemůžu, ale získá schopnost proměnit se v superhrdinku, když se synovi něco děje, tak uslyší jeho volání a může mu přispěchat na pomoc. Tento příběh jste někde viděla u své kamarádky, anebo je to vlastně běžný příběh všech žen, který dáváme děti do mateřské školky, nebo jste k tomu měla svůj vlastní impuls? Byl to můj impuls a i tak, jak jsme se tak povídali s maminkama v šatnách, tak tyhle obavy z toho počátku, myslím si, že zažívají všechny maminky, když to dítě je poprvé jako někam takhle posílají do světa. A zároveň teda to byl u mě asi taková jako terapie, že jsem si to začala psát a vymyslela jsem si tohleto řešení a tím to vzniklo, když jako každá máma je super máma, ať už má nějaký oblek nebo schopnosti nebo nemá. Vy jste k tomu ale měla vlastně ještě takový svůj vnitřní zmnohonásobněný pocit se starat o toho svého syna, protože přece jenom ten jeho vstup do školky nebyl úplně standardní, jak u všech ostatních dětí. Je to tak. Já mám syna, který má zdravotní handicap, má dětskou mozkovou obrnu, naštěstí lehčí formu, takže chodí, jako hůř chodí a má špatnou rovnováhu, ale vlastně o to ten pocit u mě byl silnější, protože ty obavy byly větší a bylo víc potřeba najít školku, kde budou s tímhle umět pracovat, kde víc tu pozornost mu budou moc věnovat a naštěstí teda se nám to podařilo. A právě i to, jak ta školka bezvadně fungovala a ty vztahy, jak tam ty děti mezi sebou navazovaly, protože tam chodili děti zdravé i děti s postižením a jak ten svět najednou funguje, tak to právě byla velká inspirace i pro tuhle tu knížku. Vy jste samozřejmě knížku nejenom napsala, ale také jste si ilustrovala, což není úplně standardní a běžná věc. Jak jste se k tomu odvážila si ilustrovat tuto knihu? Ona je to vlastně opačně. Já jsem původem výtvarník a vystudovala jsem FAMU animované filmy, a takže já jsem šla spíš z té výtvarné stránky a říkala jsem si, že bych chtěla nějakou knížku ilustrovat a tak mě napadlo, že si ji napíšu. Ono trošku samozřejmě u těch filmů jsem si taky psala scénáře, ale tohle je knižně moje prvotina. Takže já jsem šla spíš od těch obrázků směrem k tomu textu, ale je fakt, že i v tu dobu, kdy syn chodil do školky a četla jsem mu večer, protože to je takový to období, kdy nejvíc asi rodiče, když pokud čtou si s dětma, tak v té školce, ve škole už si pak děti naučí číst a když čtou, tak sami. A vlastně mě přišlo škoda, že není žádný, nebo je málo knížek, které by se věnovaly tématu dětí ve školce, že ty děti, aby se mohly stotožnit s tím hrdinou, tak, takže i to byl další impuls k tomu. Vy jste říkala, že jste vystudovala FAMU. Vy jste vystudovala malbu olejovými barvami na sklo. Ne, já jsem vystudovala animovaný film obecně. A tohle to je jedna speciální technika, ke které jsem se právě dostala a kterou já ty filmy točím. Protože já jsem byla v ročníku se čtyřma spolužákama, klukama, kteří byli loutkáři a rozhodli se, že budou dělat loutkový film. A já jsem hledala teda nějakou jinou cestu a klasický kreslený film, tam je potřeba spoustu animátorů, konturistů, koloristů.
A tahle ta technika, ta malba těma olejovýma barvama, která je jako vysoce autorská, že si to člověk dělá celý sám, a to i na té škole mělo smysl, že tam jsme neměli ty týmy, tak jsme si to dělali sami, tak jsem si ji vymyslela, viděla jsem ji někde ve světě, vyzkoušela a vlastně jsem už u ní pak zůstala. Jak ta technika probíhá? Já teda nevím, že jsem to spletla a vůbec si to ani nedovedu představit. Ne. To je vlastně ten film se snímá okýnko po okýnku, jako každý animovaný film. Kamera je umístěna z vrchu a místo, aby se vyměňovaly jednotlivé fáze, jako u toho kresleného filmu, které jsou předem nakreslené na jedno okýnko po okně, ten pohyb je rozpracovaný, tak tady se to namaluje na sklo, třeba i v několika vrstvách nad sebou. A potom přímo pod tou kamerou se ten pohyb vzniká tím, že se umalovává a zase dokresluje prostě ta postavička. Tak jak, a ono to dělá takový trošku zvláštní efekt právě toho pohybu, že ty barvy tak jako plynou. Vy máte za sebou několik autorských filmů, pojďme zmínit. Na škole jsem natočila absolventský film Podobizna podle Gogolovy povídky. To byl absolventský film a s tím jsem potom se dostala i po světě na festivaly a měl docela úspěch. Potom byl můj debutní film po škole, film Pelargonie. A ten vznikl na motivy povídky Jiřího Suchého. No a potom právě ty filmy jsou náročné v tom, že jsou většinou na běh na dlouhou trať, dělá se to strašně dlouho, je k tomu potřeba i hodně jako lidí a to, jak syn se narodil s handicapem, tak to najednou úplně nešlo, takže mezi tím jsem si napsala tu knížku. A teď jsem se zase k těm filmům trošku vrátila. V minulém roce jsem natočila minutový film pro francouzskou televizi, tak je to malovaný na sklo. A bylo to do součásti cyklu k výročí francouzského básníka Aimé Césara, kde oni oslovili 10 režisérů a každý zpracoval jednu jeho báseň. A teď v současné chvíli připravuju svůj krátký animovaný film, taky zase malovaný, a bude se jmenovat Strom. A už je teda, se připravuje, už to vypukne. Vy jste super máma, protože opravdu zvládáte i handicapovaného syna a přesto pracujete. Vy jste říkala, že využíváte služby právě Tolcova dvora, kam chodíte na hypoterapii se svým synem. Měla jsem velikou radost, když jsem se dívala na povídání, protože na Tolcův dvůr chodíme na hyporehabilitaci. Právě jste zmiňovala i paní Moniku Šťastnou Kohoutovou, ke které chodíme. Tam jsme se dostali, když byly Kubovi asi 3 roky, teď už je mu 8 a jezdí. A opravdu to je terapie, která mu pomáhá i jak fyzicky, tak i prostě sociálně. On měl i strach jako ze zvířat, nebo hodně se lekal a bylo mu to nepříjemné, a teď už je to prostě koňák. Je to osmák hlavně, takže chodí do druhé třídy. Má 8 let, takže chodí do druhé třídy. Jak zvládá školu? Školu zvládá, on naštěstí teda nemá vůbec žádný mentální potíže, naopak jako je hodně chytrý a šikovný, takže to tím vyvažuje. A bylo to samozřejmě zase těžké hledání, ale naštěstí jsme našli školu, kde mu vycházejí vstříc, kde to prostě dobře funguje. Já jsem si povídala s Lucí Sunkovou, spisovatelkou, která vydala tuto knihu Supermáma. Já vám moc krát děkuji za návštěvu u nás v Supermámě. Mějte se moc hezky a nashledanou. Děkuji za pozvání, nashledanou. A já už tady mám dalšího svého hosta, ale už posledního, paní Pavlu Keplovou, šéfredaktorku časopisu Mateří Douška. Dobrý den. Dobrý den. Já tímto číslem udělám určitě radost své dceři, která miluje koně, protože vy jste celou tuto Mateří Doušku zasvětili koním. Ano. Tak spustíte. Co všechno budu doma Sofince povídat, na co se může v časopise těšit? Víme, že koně jsou oblíbené téma a proto jsme nemohli děti takhle při jaru o ně ochudit. Takže kromě příběhů jejich oblíbený My Little Pony jsme se vydali i do českých krajů. Takže například na jihočeské farmě jsme sledovali příběhy koně Macíčka, což je zajímavé, že tento kůň a jeho stádo, jeho klisničky a hříbata vlastně žijí celoročně na pastvině a jejich chovatelka o tom píše. Minule už psala příběh o malých, to jsme tady měli, prasátkách, tak tentokrát oni pěstují i koně a opravdu jsou krásné fotky a děti baví tento příběh, takže vřele doporučuji.
potom, když se řekne koně v českém kontextu, tak si člověk samozřejmě představí nejslavnějšího žokeje. Ano. A to je Josef Váňa. Takže jsme ani Josefa Váňu nemohli opomenout, tohoto nezlomného dostihového krále, a píšeme o jeho neskutečných úspěších na Velké Pardubické. Navštívili jste ho a povídali jste si s ním. To jsme ho nenavštívili, to jsme úplně neměli čas, ale přesto, když jsme připravovali materiál, tak opravdu člověka překvapí, co všechno dokázal. Že třeba po zranění, kdy doktoři mu říkali, že už se nikdy nevrátí, tak po dvou týdnech opět seděl na koňském sedle. A jel. A tady se mi líbí, že autorka napsala i větu, kterou on řekl: když se mě budete chtít zbavit, budete mě asi muset zastřelit, a podobné věci. Takže i smysl pro humor, myslím, že je pro děti inspirativní. Pojďme se podívat na stránku 12 a 13. No, tam bych chtěla doporučit, myslím, že děti velmi ocení, kdy naše nová ilustrátorka Veronika Doutlíková zpracovala téma koňských sportů velmi zajímavým způsobem. Děti hledají, luští sudoku, spojují a vlastně se zábavnou formou dozvídají, jaké koňské sporty u nás fungují, což třeba vozatajský parkour a westernové ježdění. Říkala jsem, že zajímavé. Celé číslo je zasvěceno koním, ale přece jenom na kešky se nezapomnělo ani tentokrát, takže kam se můžeme vydat? Snažíme se ctít pravidelné rubriky, takže Petra Cívková, Michal Tuháček nás tentokrát zavedou, to jsou autoři rubriky, a spolu s Bertou a Janem se ocitneme v Táboře. Mezi husity ve fotografickém ateliéru slavném Táborském a v podzemí tohoto středověkého města. Vy se snažíte v každém čísle samozřejmě tohoto časopisu Mateří Douška spojovat rodinu, maminky s dětmi, takže je tam opět připravena vystřihovánka, takže co tentokrát asi se nabízí, že budeme stříhat. Snažíme se děti trošku přimět k tvoření a k hraní a samozřejmě trochu potřebují zvláště menší pomoc rodičů. A zde autorka Zuzana Požárová velmi zajímavě vytvořila vlastně vystřihovánku koňskou, kdy můžete mít jak pastvinu pro koně, tak když si to z druhé strany složíte, tak máte stáj a můžete z toho udělat i vozík, kterými koně povozíte. Takže myslím, že děti, jak kluci, tak holčičky, opravdu to není jenom na holčičky zaměřené číslo, se vyřádí. Říkala se, že ctíte pravidelné rubriky, takže jakou máme další pravidelnou rubriku? Samozřejmě děti nepřijdou o rubriku Moje zdraví, kde tentokrát se dočtou o svalech, ani o rubriku Malý bankéř, kde samozřejmě hospodaření s penězi, to je téma, které můžeme pořád dokola, nicméně i tentokrát se dozvědět. Já bych ještě doporučila oblíbené hledačky, kdy Andrea Tachezi namalovala ještě hledačku, protože je to velká faninka také koní, tak zde máme, myslím, že velmi povedenou hledačku, kde se děti dozvědí, jaké jsou typy koní, kdo je to falabela a podobné věci, komu utek kůň indiánský a takové ty vtipy, které si myslím, že děti baví. Když jste přišla do studia, tak jste samozřejmě přinesla časopisy, ale přinesla jste také dvě ceny a já si myslím, že bychom se o nich mohli na chvilku zastavit. Určitě, to jsou dárky, které k tomu, protože pokud si chcete Mateří Doušku předplatit, samozřejmě výhodně, za výhodnější cenu, tak každý měsíc, když jste nový předplatitel, můžete vyhrát zajímavé ceny. A tentokrát je to kniha nakladatelství Mladá fronta, Zvířecí nemocnice, Srnče v nouzi. A také, aby to bylo zajímavé, když do celé rodiny, tak něco spíš pro chlapečky. Je to Brouk bojovník, jeden ze sady Brouku bojovníků, kteří díky vibračnímu motoru opravdu se hýbou. Takže si myslím, že jako pokud se vám Mateří Douška líbí a chcete si předplatit, tak přesně, tomu tak si je předplatit, tak tomu dostanete dárek, který určitě je dobrý. Ještě jenom doplním, že celoroční předplatné je 396 korun za 12 čísel, takže si myslím, že se určitě vyplatí. My pořád ještě máme čas, abychom si mohli povídat o časopise Mateří Douška. Ano. Vím, že toto číslo bude celé o koních, je celé o koních, už ho máme i na stáncích, jestli se nepletu. Určitě. Ale vy jste vždycky v redakci o něco napřed. Takže sice si povídáme o tomto čísle, ale co se bude dít v dalším měsíci? My teď květen máme takový opravdu rušný, protože vzhledem k tomu, že byl velmi úspěšný olympijský speciál, tak pro děti na léto připravujeme další speciál plný luštění. A tentokrát to bude Křížem krážem cestou Českou republikou. O cestování Sury a Kata, naši oblíbení detektivové, kteří vlastně
stejně i v tomhle čísle, jako v jakémkoliv jiném, mají svůj komiks, tak budou cestovat různými místy České republiky a děti v něm najdou 100 hravých úkolů. Takže už na červen připravujeme tento speciál a stejně jako klasické číslo mateří doušky, které v červnu bude věnované středověku. Takže se opravdu nenudíme. To se určitě nenudíte. Já samozřejmě vím, že máte doma dva synky, tak by mě zajímalo, jak jste trávili 1. máj. Jestli jste byli na Petříně, nebo jste to zvolili sportovním způsobem? Odjeli na chalupu chlapci s tatínkem a myslím, že si užili, protože jsem o nich neslyšela. Takže to je ve věku 9 a 13 let, je to vždycky nejlepší, respektive jenom velmi střídmo. Myslím, že je nejlepší, když lítají po loukách a užívají si takového venku. I když nevím teda, jestli v sobotu byli moc venku, že jo, v tom podzimním počasí, ale myslím, že to bylo fajn. Tak, pojďme ještě jednou k časopisu Mateří douška. Řekli jsme si, že toto číslo je věnováno koním. Je tam věc, na kterou jsme zapomněli, anebo jsme opravdu už pro děti prozradili úplně všechno? Mateří douška je plná dobrodružství a proto i jsme připravili něco, co určitě zaujme kluky, a to materiál o kovbojích, protože kovbojové a koni, to k sobě patří. Ty vzájemně bez sebe si je neumíme představit. Tak zajímavé povídání o koních. Já jsem se konečně dozvěděla, kdo je to Calamity Jane. Přesně, že to byla slavná pistolnice a mi se vždycky líbí francouzské ilustrace z knih, takže jsme použili tady jednu z Larousse a myslím, že děti se pobaví, protože víte třeba, jak kde spali nebo kde se byli ubytováni kovbojové, když museli vést. Spali pod čirákem, anebo spali prostě v nějaké stodole, protože neměli střechu nad hlavou a vypadali spokojeně. Já si myslím, že jsme o tomto čísle mateří doušky řekli už všechno. Já vám moc krát děkuji za návštěvu u nás v Supermámě. Mějte se moc hezky a nashledanou. Taky se mějte hezky. Děkuji. No a my už se budeme pomalinku loučit, protože pondělní Supermáma je u konce. Já samozřejmě vám prozradím alespoň jednoho hosta, který za námi do studia přijde ve středu, a tím bude Pavla Švestková a budeme si povídat s operní pěvkyní. Takže budu se na vás těšit, mějte se hezky a nashledanou.